Ahoj, jmenuji se Daniel a jsem tady s dalším dílem z hry Project Zomboid s modem Hydrocraft. Jsem tady s Kubou. Ahoj, ahoj. A nevím, jestli vyšla nová verze, protože máme jednoho plného subscribera na našem kanále, který nám ty verze zatím vždycky připomene. Takže zatím jedeme stále na verzi 4.1. Nevím, jestli teda vyšla nová. Pokud jo, tak se omlouvám, v dalším díle už snad bude. Přesně tak. Takže tak. Minule jsme se tady udělali takový malý políčka. Já jsem to tady... malý. No, to by mohl krmit celou vesnici. Tak, malý políčko. Dejme tomu. Co teď? Můžeme to ještě teda rozšířit? A nebo dokončíme tady, nebo dokončíme, no, posuneme se dál tady s tou naší barikádou. Jo, dostali jsme informaci ohledně toho psa, že bychom se měli pořídit. Posledně. Jo, jo. Takže na to bychom se mohli určitě podívat, jak se to vůbec dělá. To bychom mohli. Tak, jo, můžeme mám teďka důležitou práci. Velice. A, co to je? To ti nemůžu říct, ale je to velice důležitý. Super. Jo, to ti musí stačit. Jo. Ne, chtěl jsem jenom trošku tady ty těla dát, teď už to začínám vadit. Jasně. Tak je nahodím do kolečka všechny, jo. Ale mi to nevadí tady, tak udělte nějaký hrobeček. Víš, co má nápad? Uděláme hrobeček z těch políček, že uděláme takový jako takový obdelník a doprostřed toho obdelníku, anebo ke každému zombíku dáme to políčko. Ano. Že to bude takový jeho jako náhrobek. Dobře. Alebo ne, to bylo moc, ne, než by to bylo pracný, ale to bylo časově docela náročný. Mechanom, tady máš konev na tvé záhony. Já jsem asi nějak namok, protože jsem... Jo, bys si stal v dešti chvíli. Jsem nabral někde váhu, a mohl hlad taky, tak já se nejím. Mechanom, prosím tě, neber mi ten batoh. Já v něm mám spoustu věcí, já jsem osunul jen kvůli tomu kolečku. Já tady nějaký batoh, to se rozumím. Jak se koukáš na tu konev. Já jsem totiž myslel, že to je batoh, no to není batoh. Škoda. Ale no ne. Tak počkat, ten nejen si mě tady tak zatěžuje. Možná tady to? Tvé svědomí jistě. O, já jenom do kolečka. OK, výváři toho modu, prosím vás, moc. Proč nejdou těla dávat do toho kolečka? A už by to mělo jít. Třeba nám to někdo odpoví. O, to bylo super. To by bylo skvělý. To by bylo úplně skvělý, ale nicméně taky tak by bylo by skvělý, kdyby to šlo, protože já nevím proč, jak to mají nakodovaný v tom zomboidu ty těla, ale oni se chovají strašně divně. Že ty jakoby držíš v rukou obou. Oni se neberou jako item. Aha. Což je hezký, že můžeš držet v rukou. Tak je docela problematický v situaci, kdy chceš říct víc najednou. Třeba do to kolečka, že by se naházal. Což nejde, protože musíš držet v ruce furt. Chvíle problémů s Kubem. Kubem, s Kubou. Kubem. Kuben. A to je moje pravý jméno, teď už jste na to přišli všichni. Kuben. Kuben. Já přišel tady sebrat ty polena, že tady je to tak mrtval, že mi to hází furt nějakou ruku, nohu. Je to z nějakého skvělý páteční večer. Ruka, no. Ruka, no, ale to všude spousta nepo. Chvilka poezie. Aha. Tak, čekáte, potřebuji vyrobit... Co potřebuji? Počkej, jsou už prkna, co? Dobrý, tak prkna. Budeme trošku proaktivní. Počkej, potřebuješ prkna? Jo. Tak máš jedno prkno? A hned no, nebo klady, klidně kladu. Kladu nemám, jenom prkna. A co tady ta paleta? Neber můj, neboj mi stack, to, na který jsem musel vyplatit dnes konečně moc materiálu, nevím, jestli to stalo za to. To. Já budu jak průběžný hráč, to MMO, on co hraje celá 10 let. To. Já vím, že na tom placem peníze furt a materiály, to, ale neber mi to. To. Za to stojí. Ale nám tady začal růst strom novej. Ukáž kde? Tady u mě, nahoře, já jsem jak se ty příbody tam. Tady. Jo, vidím. Wow, to je pěkný. To nevím, jestli přidává ten moto, nebo to je ta eroza normálně defaultně. No spíš bylo dobrý, kdyby se tady obnovovaly ty stromy znovu. No, ale to je roste novej, dívej. No, opravdu, já jsem to viděl. Akorát to, než to vyroste, tak chcípnem 10x. No, jako víš, jak dlouho rostou stromy, že jo? No právě. Asi tak 3 dny, průběžně, jestli mě něco naučil Minecraft. Tady, máme tady ten sloupek, nebo ne? Sloupek? Jo, smerohovej, jak tam chyběl minule, jak jsi na něj zapomněl. Jo, vypadá, že tady je. A říkal si, že tam jsou ty rohy. Oh, zapojit generátor, vzít generátor. Teď si objevil, můj bože. Ameriku.
Sakra. Vy to děláš to svůj, já nevím, co tam bude za boudu, to je jak takový ten, ten limonádový stánek. To postavíš. Ne, to to ne. Ne? No, ne. Aha. Jsi zklamal právě. Já potřebuji nějaký dřevo, anebo... Nebo? Já si přinesu ten generátor dovnitř, jo? Protože pak ho můžeme zapojit. Jo, profese elektrikáře nebo naučená schopnost je nutná k manipulaci. Mám si ten druhý generátor, ať máme dva? Jeden můžeme nechat tam zatím, to je v pořádku. Mě by se měl spíš na co můžeme využít. Jestli třeba na světla, nebo na, já nevím, na tu troubu, třeba elektrická. No. Když přímě to je tak... Že zase tu troubu nepoužíváme furt. Já vím, ale bylo by to super, aby jsme měli něco na čem srát uřát jídlo, že jo? Co dělat dneska na tu dešťovou vodu, ty sběrače? A to bychom mohli, to je skvěl. Vtipně zrovna tady je magazín o elektronice. A ekonomice? Ne, elektronice. Elektronice. To jsem říkal, to je... To budu vědět, jak operovat se zombíkama, jak je využít jako schopnou pracovní sílu. A levnou pracovní sílu, jestli tak to. Právě. Tak. No, dobře, tak se můžeme pustit do toho. Jo, jak se, jde se nějak kontrolovat tady info? Jo, cvakneš na to, ale musíš mít, no to farmaření budeš potřebovat vyšší. Když na to cvakneš pravě, tak to je možnost zkontrolovat, myslím. Koukám, no. Úrovně vody, dobře zaleté, naposledy zaleváno 5 hodin. Žíznivé, tady to už máš žíznivý. Tak můžeš to zatím lejte a budu stavit ten plot dál. Tak jo. S tím se nějak zaukolovat. Koukám, jestli ty to nechce, tak to udělám já. O to nejde, ty jsi tady mistr farmář. Ne, já jenom seju. Seš své sémě na zem, ano, samozřejmě, takže taky budeš muset sklízet to tam, takže... Bylo by, kdyby se o to své sémě taky staral, než vyrostá. Počka, tady je... To bylo taky metaforický, ať se... No, jasně. To asi plná, tak ona v té plná. No, měla by být, já myslím, že jsem ji měla plná na posledy. Tak. Můžu to přelít? Ne. A vidíš, možná jo. Já nevím, já jsem upřímně s tím farmařem nemám moc zkušeností v Zomboidu. To je všude ty plišáce creepy. Náhodou to je hezký, to jako vypadá to jak Five Nights at Freddy's, jo, to je. No, trošku. To, musíš se na ně koukat furt. No se odtíš tak, a jsi mrtvej. Teď mám Kuba vysvětlil celý příběh v té hry. No, prostě jo, to je FNAF, no. To je celý FNAF v kostce. FNAF. To bylo to zkráceně, Five Nights at Freddy's. To teď, jsem si, jako já jsem vždycky nenadával na ty zombíky, že mi tady nevadí, tady ty mrtvoly, a teď, když to tak vidím, tak chytej má fakt hodně. No my chce právě, protože jsem mi chtěl hodit do toho kolečka, což nejde, a odvíste ven. No tak to nevadí, aspoň to je takový. Co, realistický? Ne. Jdeme tomu, třeba? Ne, to kolečka by se vyšlo spoustu mrtvol. Jinak já nevím, jestli je možný, ale to nevím, jestli by šlo udělat, jelikož je to 2D objekt, ale jestli by bylo možné někdy třeba časem v tom modu, aby se mohli to kolečko vidět fyzicky v ruce té postavy, když ho máte equipnutý, to bylo super. To bylo skvělý. Ale to asi není moc možný, vzhledem k tomu, že jsou to všechno 3D modely, co držet postavy v ruce. Proto no, každá zbraň má model sekery, anebo pálky. Na co je dobrý ten flatten trowel? Tak kde? Flatten trowel. Flatten trowel. To víš, ani nevím. Jako tak, to je... Proč to vyhladí něco, nebo? No, mělo by to být asi něco, ale nevím na to. Počkej, není to jako ta, ježiš, ta zadnická. Víš, na lomítku, aby si zarovnal. Jo, to je možný. No, no. Jinak tady máš dřeva spousta, tady je polen, takže nevím, co s nima. Jo, vlastně tam někde vzadu si měl mít. Jinak já bych měl začít dělat tu úpravu toho baráku, když už jsem na tom, takže já se... Což je to, ale ten sběráč té vody, spíš. No já nemám, já nemůžu najít ty pytle, tak mi najdi ty pytle a pak to postavím do pytle. Já. Nezlob se na mě za to, co udělám já teďka, takže šš, to bude dobrý. Jestli děláš nějaký hluk, tak tě zabiju. Jo, o to taky nejde to. Co budeš dělat? Jo. Jsem nic nezničil. Opravdu. Co jsi zničil? Do hře? Tady? Ne, se podívej dovnitř. A tady za ty dveře se podívej dovnitř. A co chybí, ne? Asi ne. Schody. No. Jo. No. Já to udělám chytřejš totiž. A jak se dostane teďka nahoru?
Uvidíš, já mám perfektní strategii, jak to udělat. Dobře, fajn. Ale potřebuju, jo, potřebuju tebe něco ještě. Popřát štěstí. Ne, vlastně ne, to ne. Budu potřebovat, máme tady ty... Potřebuji oblečení, aby si nabral z těch zombíků. Já jsem se nějak vymáčkal, pardon. V pohodě, já tě občas. Potřeba ti uděláš taky, to děláš taky, neboj. No jasně. Potřebuji, aby si pozbíral trošku oblečení z těch zombíků. Udělal z toho lana. Z těch, z toho oblečení. Ano. Potřebuji dvě, abys udělal. Dobře. Jsi byl té lásky, udělal to. No, asi ano. Super. Co zbývá? Nebudu se tě ptát znova. Oh, jsem z toho level v něčem. Oh, výborně, v čem? V té sarství to není. Co prosím? Jsem si, že to bude v tesařství, protože jsem teďka zrovna to řezal polínka. Tak to jo. Ale není to. Tady, sleduj. Jo, to je perfektní, ježišmarja. Magnum opus. Jo. A je to blízko, no, ale jako musím říct, že to je nejblíž, asi jak se k tomu dostaneme, takže. Co, jak to vypadá s tím provazem, lanem? Ačkej, dá to takhle na dálku? Ne, nedá. Nic. Hned to bude. Dobře. A to bude jako kdy, zítra a pozítří? Já myslím, že zítra spíš. Kdy je hned. Vykrom, my se tady fakt musíme trošku poklidit, tady je strašně zombíku a když tady necháš věc nějakou na zemi, tak je někde uvidíš kvůli ním. No, má trošku problém to sebrat. Já to pozbírám všechny ty zombíky a odnesu je ven potom. Jo, co ten... Okay. Nech tam ty postraní, to nevím. Dobře, já tam nechám ty postraní, jakož jsem na to vyhodný. Jseš moc hodný. Chtěl jsem do samozřejmě. Ale jo, ty potřebuji to lano. Lano? To už chtěl mít? Ty provaz, ne, provazy z toho oblečení udělat. Jo. No a co ty dvoře? Já to udělám, ale první potřebuji ty, já se k ním jinak nedostanu zevnitř. Jo, tak počkej, hadry, že jo? Nebo lano? Ano. Provaz hadru by to mělo být, tam lano z hadru. Sama. Lano z látky. Jo. Ani jedna, není správně. Ani jedna se to trefil. A tak byl jsem blízko relativně. Jo. Kolik toho potřebuješ, hodně? Dva jenom. Jo, teď dělám 40. Takže jsem tam našel dřevěný uhlí, tak jo, tady nechom, když jsme narezali nějaký grill nikde. Dobře, počkej, tady lano z látky, 3. Ježišmarja, jsi obnažil ty zombice dvě. A oni se fakt nahý, koukám. No, jsou ve spodním prádle, ne? No tak to není nahý, ale tak jsou ve spodním prádle, takhle. Mám kompas. Jakže? Kompas. Co prosím? Kompas. Jaký S? Kompas. Je takhle. Jsi řekl kompas. No prostě, to je trošku zajímavé, jako. Kompas. Perfektní, yes! Perfektní. Vítězství je na dosah. Super, že jsem tak nadšenej z toho, ale to je úžasný. V pořádku. Tak někdo musí být, ty nejsi vůbec. Právě. Mokrem, máš to vyčištění, můžeš tam dát pořádnou zať. Děkuji. Jo, Mokrem, pojď dovnitř ještě, než to děláš. A dej tam, jak byly ty schody. Sleduj to perfektní řešení. Můžu to teďka zařít? Jo, jasný. Já jsem to vyřešil tak, že nás, kdyby náhodou jsme byli ve špatné situaci, tak nás zombíci v životě nebudou otravovat. Aha. No, kdybychom se dostali do situace, kde předtím prostě musíme utíct, nemáme na výběr. Potřebujeme se schovat třeba. Mě našlo třeba. No, ukáž. Tak když tam půjdeš, ven, nikdy se k nám nedostane. O, pěkný. Dobrý, ne? Hezky. Akorát bacha, ať nedáš ačkou toho zábradlí. Jo, on to přeskočí, že jo? Já myslím, že jo, no. A to by si zlomil nohu nejspíš to. Já tam zaď místo toho zábradlí nebo něco. No, pěkný. Co povedlo? Víč? Děkuji. Jakž takž. Hej. Wow. Byla nesílená kritika vůči mě to, a velice agresivní. Já budu citovat toho, tak dělím se nás toho Deus Exu, I didn't ask for this. Takže. Výborně. Tak. A předtím nám to zničilo. Proč jsem řekl Alex Jensen, můj ty bože. Adam Jensen. Boha. A už se to někdo linčuje tady za to. Už mě někdo linčuje, já se omlouvám, to stane ten, to Paul Denton vyleze z hrobu, to umlátí mě tím, jako, co oni to používali, to je se sedním se.
ty obušky, ano, ty teleskopické. Nejspíš. Já to nemůžu dát druhou zeď, to nemůže být dvojitá. Double wow. Škoda. No, máš smůlu. Což mi připomíná, že jsme vůbec nic neudělali prakticky, i když na jednu stranu zase udělali jsme něco aspoň. Jinak ten barák je naprosto ochraněný teďka zevnitř. Jakože to první patro, OK, tam se můžu dostat, ale jinak jsme v bezpečí úplně. No a přemýšlím, jak to ještě vyřešit ty dveře tam vzadu. Myslím, nějak je teda zničit nebo je tam nechat. No, teoreticky bychom mohli zničit, protože můžeš vždycky dovnitř to jde. A jenom by si slez z toho horního patra dolů dovnitř. Víš? Ale zase ty zadní dveře jsou taky pohodlný, to je taky rychle. Právě, no, to je to. No tak když zastavíme tu zeď, tak myslím, že to bude OK. Právě. Já tak hodím svůj perlík na zem. To je kozená rukavice, víš. Tak můžu se tady kolem toho udělat zeď, ještě dřevěnou s dalšíma dveřma. Ty jsme mohli ještě extra obrana. A nebo sami přidat ty dveře aspoň. Jo, to by taky chtělo, no. Je docela problém, že ty dveře tady v těch řad nejsou extra obrana, oni jsou spíš takový zpomalovadlo, jestli něco. Aha. Že oni tě jakoby oznámějí, jsou tam zombíci, protože slyšíš, že do toho bouchají, ale dostanou se přesně taky tak časem. Jasný. Ne. Tak, co tam sbíráš na vodu? Kde to je? Jo, musím pročistit, já potřebuji ty pytle na ty odpadky, abych to mohl dělat. No, podívej se tady, a tady něco řve, to jo? Jo, zase nějaká ženská někde v pozadí. To je hrozný. Právě. Jo, on zkažený ten chleba. Ale... Jej. Já zombie apokalypsa, člověk se nemůže vybírat. Právě. Tak. Zkusit najít nějaký vzrušení nebo lidský kontakt. Můžu se s tebou bavit nějakým způsobem? No, vzrušení u mě nenajdeš, možná tam lidský kontakt, jo, ale u tom pochybuju, jak si. No, budu mlátit nějaký zombíky, protože... No, to je vždycky zábava. Pro tu postavu. O, mám ty pytle na odpadky, výborně. Skvělý. Tak, udělej ten sběrač. O, a jsou tady tři kýblíky, taky naplníme vodou. No, skvělý. Už máte vzadu toho je, to. Dřevěné dveře, ne. Tak to... Já jsem zapomněl, že jsme to spali všechno dovnitř. Nejsou venku zombíce? Já jsem tady předtím slyšel, že tam střílel nebo co. Teď se koukám a nikde nikdo, takže... No. Ani živáčka a najednou puf, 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 ze všech stran začne bouchat do toho baráku. Nic to není, naštěstí. Tak. Já nevím, jestli to neuzavřít i tady z toho plotu, protože tam plot se dá přelíst. No, víš, co bychom mohli udělat, mě to teďka došlo. To, jak jsem udělal ten chyták s tím provazem vevnitř, v baráku, bychom mohli udělat i venku, že bychom postavili takovou malou jenom jedna, jedenkrát jedna věž v rohu. No. Měla by dvě okna, jedno směrem ven, jedno dovnitř do základny a tam by se dali ty provazy na obě strany. A tím by se let dovnitř místo dveřma. Takže by to bylo úplně bezpečný, ta zeď. Jo. Ale tak kdo ví. Mimochodem, ta naše, to je fakt pofidelní, ta zeď, jako když na to koukám. Ta původní, ještě než jsme měli ten level v tom testu. Jo, ta původní je šílená. Je taky hrozný. Jo, mimochodem, potřebujem, na. Čekaj, se akorát bavím. S kým? Jako, se bavíš? Já, že se bavím, jako. Jo, tak jako zábavu máš nějakou, jo, chápu. No, no, no. Teďka se skrbavíš. Tady mám takovou malou skupinku. To je taky roste strom. Nebo něco, já nevím. Zombie survival super good. Taková trapě je skupinová. No jasně. Vím. A jak to je? O, tak moc se nerozumíme. Oni to moc nenapovídej. Mě většinou no, jenom tak... To věřím, no. Jenom tak, jaká je divně. To nezdí moc dobře. Chceš dvojitou police a normální police? A jaký to má výhody? Pro mě? Ta dvojitá má dvě ty patra na tu police. Oh. Já vím, šokující. To je skvělý. Já vím. A může být tvoje jen za pouhých 9,99. A když si objednáš ještě teď, tak to dostaneš ještě jednu normální police, k tomu zadarma. Ty zase řve nějaká ženská, no to je... Já slyším to. Party hard. To jsem výkama. Aspoň někdo se dobře baví, veď? Jo, jo. Když ne já, s tebou. Takže mluví, já takhle nic neudělám. No jak to jde vůbec tamto? Se podívej k tomu poli. A pak se mě zeptej znova.
Já tě prosím tím prlíkem po hlavě. Dobře. Kde se jdu zeptat? Ještě ses nepodíval. Čekat k poli, jako k tomu našemu... No samozřejmě to, co jsi tam poličku. Ano. Jo. Už to není poličko, upřímně, to je pole, už tam by to. Tady mám nějaký odpadkový koš. Jej, to není odpadkový koš. Jdeme zběr dešťovky. To je pěkný. Je, a tam máš tři kýble plný vody, tak můžeš zalivat. Zběsalej. Oh, výborný. Jsem myslel na všechno. No, tak tak můžeš něco zasít. Už nesej. Zalivej. Ne, tady jde o to, že to je fakt hodně, on je problém, že potřebuješ strašně moc vody na každý to poličko. Aspoň za začátku. To jsou nějaký automatický zalivače. No, jsou. Říká se tam déšť. Jo, oh, oh, Mr. Obvious. To jsou nějaký robotický. Asi, ne, ne, asi taky. To je Zomboid, to ne, Stiffy Boyd. To bylo dobrý, ale. Oh, dobře, že se představit takhle celé, že bys byl na Marsu někde nebo něco. No, to se dovedu představit. A to je jejich další, ježiš, to nesmíme říkat, oni takhle udělají další hru, potom až lidové zomboj. A budou z toho mít prachy a nic. No. Už ani slova. Nechom se ti zapnul světlo, abys na to věděl a nic to neocenil. Ne, no, neocenil. Řeknu ti to upřímně na se. Je, skvělý. Se dal čekat. Co s tím zombíkama teda máme otáhnout? Nemusíš. Budou pryč, Natka? Oni si to nevšimneš? Jako, můžeš, no, ale nemusíš. My chodeme roztratit strom z jednou z těch záhadů. Já jsem koukal na ovanost, dělá co chce. No samozřejmě, tak funguje příroda. Dělá úplně co chce. Jsi měl spíš to světlo dát sem na rok toho baráku, jsem manc. Já jsem to říkal původně taky, no. Tak jdu zabar, jestli máš šrubovák. Kde? Víš, že mám. Tak. Co mělo do toho, tam je, když až pravý, tak tam je rozebrat. Jo. To je věc. A mělo by to, myslím, jít rozebrat, celý to světlo s tím. Já se to podívám. Musel být tam plišák vedle toho, to je úžasný. Jo, jo, to je pěkný. Něco všude akorát. Já jsem si nevšiml těch chobotnice, až do nedávna, že tady je v rohu. Fakt? Jo, jo. Počkej, taky něco bylo. Počkej, tak já jí dám jenom někam, jenom nějaký. Hele, Megot, co to je, nějaký červ, ne? Už jsi našel toho plešáka jednoho ještě? Jsi říkal, že tam ještě jeden, ne, nikdo. Myslel jsem, že tady je, ale to je nějaký červ nebo co, takže... Já chci mít velkou sbírku, já chci nejí čekny, co jsou ve hře. Já chci mít na každém rohu nějakého plešáka. Jo, přesně. Kde je moje... Oh, výborně, výborně, pojď sem ke mně. Staneš dárek ode mě. Jej, co to bude? Víš, jak jsem říkal, že jsem potřeboval ty misky, už asi tak 20 epizod zpátky. Jo, jo, vím. Tak jsem čekal celou dobu na tento moment, a když půjdeš ke mně, tak ti předvedu něco. Fajn. Ježišmarja. Že teďka kde seš to? Vevnitř baráku. No. V kuchyni. Skrý. Kde jinde? Tak, drž. Jsem to obklopen jídlem. Kde myslíš, že jinde budu? Já jsem tady omlem hodil panev na zem, to jsem nechtěl. Jseš tu? Už letím. Ne, neotvíraj. Tak. No. Tak pojď sem do kuchyně. Sem, připravuju super jídlo v trobe. Guláš. Já jsem ho udělal asi tak 20 epizod zpátky, už já jsem neměl ty misky, abych mohl rozdělit z toho velkého kýblu jednoho. Yeah. Takže jsem čekal, až budu mít ty misky a mohl, konečně můžu udělat to. A on je jenom efektivní jako plně, až když je uvařený. A nechci zapnout tu trubu? Jo, nezapnout. Už je nezapnout. To, tak toho trvá, až se to udělal. Yeah. Jo, to jednou špálíš. Dobrý. Jo, ono tam je trošku jenom páleno, to je v pořádku. Lehce, tak si vem jeden. Já vím, není to nejlepší, no tak promiň. je to výborný. Jsem se snad, ještě se nesnět, až se sníš. No a nemám hlad, to třeba škoda. Sněz to. Těla srandu. Nevím, tvoje, že jsem to připálil, tak já připravím ještě jedno jídlo. Dobře, tak jo. Já si chci zvýšit totiž to vaření, víš, abych pak mohl dělat taky ty ultra dobrý jídla, který uděláš jedno to jo, a jíš toho dva týdny. Jasně. Mezi tím, co tady ta rakuba bude vařit, tak se rozloučím tady s tím dělem. Kukuřici, ježíš tam losos, můžeš to vyhodit, prosím tě. Co, on se zkazil, nebo? Jo, jo.
Je, to škoda. To byl dlouho vyští lednice. A tak jestli to není úplně jako, že ti to zabije. Já už je zelené i to. A tak, já apokalypsa, co budeš ještě vybírat? To víš, že si budu vybírat. Budeš jíst, co je? Tak nech to tam. Dáme tam rajče do toho. Dáme do toho nic údajně. Tak jo. Děkuji za sledování tohoto videa, pokud se vám líbilo, tak nám napište komentář, hoďte like, a pokud ještě nemáte subscribe, chtěli byste dostávat zprávy, když vyjde naše nový video, tak si ho hoďte. Za každý subscribe, komentář, like jsme moc rádi. Přesně tak. Pokud jste něco měli na nás, nebo na videa, nebo cokoliv, tak na to můžete nám se dokonat. Nebo co byste chtěli třeba vidět a podobně. Přesně tak, nebo nějaký tipy nám taky poradíte, to bylo super. Ochrom to kouře už je taky jetý. To nevadí. Já to už je zelený. To vyřízneš, to nic není. S tebou bych fakt chtěl přežívat, to bych umřel na dvou dní, to je jenom kvůli tomu potraví jídlo. Ty jsi mluvil ochutnávač, víš? Jo. Tak každý král musí ochutnávač, ano. No právě. Víš, ono by se to možná dalo využít nějak. Ještě no vidíš. A dej to do, tak pojď sem, pojď mi pomoct aspoň. No. Můžeš to doříct u toho, ale jenom to dej do té lednice zpátky. Tak čekaj, tady vysekám poslední dřívka, co mám. Dobře. Jinak v příští epizodě teda budeme plánovat asi dodělat tu zeď, co nejrychlejší to bude. Trošku pohnout s tou farmou asi taky. Dodělávat, ne dodělat, ještě. No já jsem řekl dodělávat. Co řekl dodělat? Jo dobře, no tak třeba jí děláme. Takže tam bude taková montáž. Teď má tak půlku týzdy ještě. No já vím, tak třeba tam bude taková rychlá montáž, kde doděláme tu zeď, třeba. Ty to budeš montovat. Já jak jsi to myslel. Tak, já jdu k tobě teda, ještě bychom dal pokoj. Jo, tak jsem ber toho lososa a to kuře z té podlahy. To když říkáš, že to chceš využívat ještě, tak to se bere, dej to hodně se spát. Já to vidím na zemi, jak je to schnilý. No, to jo. Počkej, nemůžeš to nechat na kompost? To je otázka. Možná. Jak to nech zatím v té lednici, pak to vyhodíme. No tak když to nechám na zemi, tak už to asi nic nezmění. Co, že dostane nožičky a uteče? Už to tak vypadá upřímně na korto kuře. To je korto kuře, no, to by bylo dost creepy. Ukrém, to je to největší stehno z kuře, to jsem kdy viděl. Jak bylo velký to kuře, když je tady to jenom stehno. A ten losos, můj ty bože, to byl žralok, ne? To byl radioaktivní losos. Tam, tak, hele, sleduj. Perfektní v troubě. Další guláš? Wow, hezky. Tak to je pěkný, ale to se ti povedlo. Děkuji. A já zadám do ledničky, protože nemám hlad. A teď jsem to uvařil teď. Já mám strašně hlad, já jsem to dělal vlastně pro sebe, já jsem to zapomněl. Mi to dál do lednice, aby to vychladlo, no to je. Rychle sníst, než to napíši, že to si roví. Tak jo, mějte se s tím pěkně, hoďte nám palec nahoru, pokud teda za to stálo. A dívejte se na další videa. Mějte se s tím pěkně a u dalšího videa zase někdy ahoj. Přesně tak. Za mě taky, ahoj.